Je tu opět sobota a s ní pohodová dvouhodinovka. Tak doufejme, že pohodová bude, i když tak jako minule trochu jiná, neb doba okolo nás také vykazuje znaky jinakosti oproti normálu. Dnešní dvouhodinovka si ponese své znaky, ať to bude seznámení s událostmi pojícími se k dnešnímu datu či k dnešnímu svátku, bude také malý medailonek k málem zapomenutým zpěvákům či zpěvačkám, ale uvidíme, co bude dál. Tak a teď pojďme k dnešnímu datu. 11. duben je 101. dnem roku, podle, jak vždycky říkám, gregoriánského kalendáře. V letošním roce je to ale 102. den, protože máme přestupný rok. Do konce roku nám zbývá 264 dní. Dnes je Bílá sobota a to je v liturgickém kalendáři den před Velikonoční nedělí, je to tedy součást svatého týdne, druhý den Velikonočního tridua. Připomíná den, kdy Ježíš ležel v hrobě. Teď se podíváme, co pak se 11. dubna událo v dějinách. Bylo toho hodně, tak jen ve zkratce. V roce 1549 Jiří Melantrich z Aventína dokončil tisk prvního vydání své Bible, později známé jako Bible Melantrichova či Melantriška. V roce 1823 se František Palacký stěhuje do Prahy a významně vstupuje do politiky. A v roce 2008 došlo k tragické srážce dvou tramvají ve Vřesině na Ostravsku, kde byly 3 mrtví a více než 50 zraněných. Ale pojďme do světa. V roce 1506 byl položen základní kámen pro baziliku svatého Petra pod patronací papeže Julia II. V roce 1792 byla ve Francii vynalezena gilotína. A v roce 2005 při zřícení 9-patrové textilní továrny v Bangladéši zahynulo nejméně 73 lidí. V tento den se narodili v našich krajích například v roce 1840 architekt Josef Schulz, v roce 1875 Jindřich Máslo, český hudební pedagog a skladatel, a v roce 1948 český ministr školství Eduard Zeman. A ve světě pak například v roce 1755 britský lékař James Parkinson, který první popsal onemocnění centrální nervové soustavy, později označované jako Parkinsonova nemoc. V roce 1813 se narodil ruský šachový mistr s takovým typickým ruským jménem Karl Friedrich Jeniš. A v roce 1951 se narodil americký spisovatel science fiction James Patrick Kelly. Lidé se nejen rodí, ale také umírají. Takže například v roce 1944 zemřel sochař Čeněk Vosmík a také v roce 1983 architekt Lubomír Šlapeta. V roce 1986 pak Stanislav Jungwirth, známý běžec středních tratí. V roce 1916 zemřel Scott Joplin, což byl americký hudební skladatel a vynikající pianista. V roce 1977 pak zemřel francouzský básník Jacques Prévert a v roce 2007 americký spisovatel Kurt Vonnegut. Tak a teď se pojďme podívat do pražského Klementína, co tam kdy naměřili. Například v roce 1812 naměřili minus 4 stupně Celsia, což bylo denní minimum. V roce 2009 pak 23,3 stupně Celsia nad nulou, což bylo maximum. A když se podíváme na průměr, který je sledovaný od roku 1961, pak nám vychází 9,2 stupně Celsia. Tak ještě pranostika pro tento den.
Na svatého lva papeže travičky se už nařeže. Z počasí je zřejmé, že zelené poroste, tak hajdy pro nějaké pamperišky, kopřivy či něco podobného, ať je co dát do velikonoční nádivky. A bacha, nezapomeňte si vzít nějakou ochranu obličeje. O předpověď počasí se raději moc nezajímejme, aby nás to náhodou netáhlo mimo to zelené do nádivek někam ven, kde bychom se mohli řízeně, ale spíš neřízeně, jak by si asi někdo mohl přát, úspěšně promořovat. Tak se radši pojďme posadit do sklípku, samozřejmě do toho svého, a jen spolu s nejbližší rodinou. Vím, že není nic staršího než včerejší noviny. Leč nedá mi to a musím vás seznámit s tím, co se objevilo na stránkách Světové zdravotnické organizace, ve zkratce WHO. Je tam umístěn briefing generálního ředitele Světové zdravotnické organizace k epidemii COVID-19 z 3. dubna 2020. Dobré ráno, dobré odpoledne, dobrý večer. Jak řekl Tarik, jsme potěšeni, že se k nám dnes připojila Kristalína Georgieva, výkonná ředitelka Mezinárodního měnového fondu. Vítejte, má sestro. Kristalína během několika minut řekne více o hospodářském dopadu pandémie a o tom, co Mezinárodní měnový fond dělá pro podporu zemí a světové ekonomiky. Nyní bylo WHO hlášeno více než 1 000 000 potvrzených případů COVID-19, včetně více než 50 000 úmrtí. Já dodávám, že je to údaj z 19. března. Víme však, že je to mnohem více než jen zdravotní krize. Všichni víme o závažných sociálních a ekonomických důsledcích pandemie. Omezení, která mnoho zemí zavedla na ochranu zdraví, si vybírají silnou daň z příjmu jednotlivců a rodin a ekonomik, komunit a národů. Jsme ve společném boji za ochranu životů i živobytí. Země mohou v krátkodobém horizontu zmírnit zátěž svých obyvatel prostřednictvím programů sociálního zabezpečení, aby se zajistilo, že lidé budou mít jídlo a další životní potřeby. Pro některé země je oddlužení zásadní, aby jim bylo umožněno pečovat o své lidi a vyhnout se ekonomickému kolapsu. Toto je oblast spolupráce mezi Světovou zdravotnickou organizací, Mezinárodním měnovým fondem a Světovou bankou. V konečném důsledku je však nejlepším způsobem, jak země ukončí omezení a zmírní své ekonomické účinky, útok na virus pomocí agresivního a komplexního balíčku opatření, o kterých jsme již mnohokrát hovořili. Najděte, otestujte, izolujte a vyřizujte každý případ a sledujte každý kontakt. Pokud by země spěchaly, aby zrušili omezení příliš rychle, virus by se mohl vzpamatovat a ekonomický dopad by mohl být ještě závažnější a delší. Financování reakce na zdraví je proto zásadní investicí nejen do záchrany životů, ale také do dlouhodobějšího sociálního a hospodářského oživení. Země se zaměřují na 3 hlavní oblasti. Nejprve vyzýváme všechny země, aby zajistili plné financování základních opatření v době veřejného zdraví, včetně vyhledávání případů, testování, sledování kontaktů, shromažďování údajů a komunikačních a informačních kampaní. Za druhé vyzýváme země a partnery, aby posílili základy zdravotnických systémů. To znamená, že zdravotníci musí dostávat své platy a zdravotnická zařízení potřebují spolehlivé finanční prostředky na nákup nezbytných zdravotnických potřeb. Za třetí vyzýváme všechny země, aby odstranili finanční překážky v péči. Pokud se lidé zdržují nebo vzdávají péče, protože si to nemohou dovolit, nejen že si sami ublíží, ale také stěžují kontrolu nad pandemií a ohrožují společnost. Několik zemí pozastavuje uživatelské poplatky
a poskytuje bezplatné testování a péči o COVID-19 bez ohledu na pojištění osoby, občanství nebo status pobytu. Podporujeme tato opatření. Jedná se o bezprecedentní krizi, která vyžaduje bezprecedentní reakci. Pozastavení uživatelských poplatků by mělo být podpořeno opatřeními, která poskytovatelům poskytnou náhradu za ztrátu příjmů. Vlády by také měly zvážit využití hotovostních převodů do nejzranitelnějších domácností k překonání překážek přístupu. To může být zvlášť důležité pro uprchlíky, vnitřně vysídlené osoby, migranty a bezdomovce. Pandemie má také vliv na boj proti jiným nemocem, jako je obrna. To sáhodlouhé povídání o obrně přeskočím. A budu pokračovat tím, že je smutné, že z některých zemí přicházejí zprávy o nárůstu domácího násilí od začátku ohniska COVID-19. Vzhledem k tomu, že se od lidí požaduje, aby zůstali doma, je pravděpodobné, že se zvýší riziko intimního partnerského násilí. Myslím, že i v tomto případě lze tento odstavec přeskočit. Takže pokračujme. A konečně globální reakce na COVID-19 by nebyla možná bez velkorysosti zemí a partnerů. Před 2 měsíci vydala Mezinárodní zdravotnická organizace strategický plán připravenosti a reakce s počáteční žádostí 675 milionů amerických dolarů na podporu reakce. Jsem rád, že mohu říci, že téměř 690 milionů dolarů bylo nyní přislíbeno nebo přijato. Z této částky bylo poskytnuto 300 milionů dolarů na podporu práce Mezinárodní zdravotnické organizace a zbytek byl poskytnut na bilaterálním základě nebo jiným organizacím zapojeným do reakce. Chtěl bych poděkovat státu Kuwait, který se dnes stává jedním z největších dárců v celkové výši 60 milionů dolarů. Fond odezvy Solidarity WHO nyní získal více než 127 milionů dolarů od více než 219 tisíc jednotlivců a organizací. Chtěl bych poděkovat společnosti Tencent za její příspěvek ve výši 10 milionů dolarů. S potěšením také oznamuji, že jsem pozval UNICEF, aby se připojil k fondu reakce na Solidaritu. UNICEF má bohaté zkušenosti s fundraisingem i implementací programu a naše partnerství nám pomůže úzce spolupracovat na záchraně životů. Moc vám děkuji, sestro Henrietto, za přijetí mého pozvání. V tomto boji stále máme před sebou dlouhou cestu. Mezinárodní měnový fond je klíčovým partnerem, a já bych nyní rád předal slovo své sestře Kristalíně, aby učinila několik poznámek. Moc vám děkuji, že jste se k nám připojila, Kristalíno. Děkuji. A já si dovolím k tomu přičinit pár poznámek. Za prvé jsem to krapet pokrátil, protože jinak by to bylo naprosto nestravitelné. A za druhé, dřív než těch pár poznámek pronesu, řeknu vám ve zkratce, kdo je kdo, aby mohl být dobře vnímán kontext. Tedros Adhanom Ghebreyesus, od roku 2017 šéf Mezinárodní zdravotnické organizace, je etiopský mikrobiolog. Od roku 2005 do roku 2012 zastával Tedros funkci ministra zdravotnictví. Od roku 2012 do roku 2016 byl ministrem zahraničních věcí Etiopie. Během pandemie COVID-19 byl Tedros veřejností široce kritizován, protože byl vnímán jako pomalý ve svém úsilí zastavit pandemii. V prvním únorovém týdnu 2020 uvedl, že není nutné, aby svět přijímal opatření, která zbytečně zasahují do mezinárodního cestovního ruchu a obchodu, jako jsou například celosvětová cestovní omezení.
V textu je ještě zmíněna Bulharka Kristalína Georgieva. Ta od roku 1993 do roku 2008 pracovala ve Světové bance ve Washingtonu. V letech 2010 až 2016 byla jako bulharská komisařka členkou Evropské komise. Od února 2010 do konce října 2014 zastávala funkci komisařky pro mezinárodní spolupráci v Evropské komisi vedené José Barrosem. Od listopadu 2014 do 31. března 2016 byla místopředsedkyní Evropské komise a komisařkou pro rozpočet a lidské zdroje v Evropské komisi vedené Jean-Claudem Junckerem. Na svou funkci rezignovala, aby se od 2. ledna 2017 ujala postu výkonné ředitelky Světové banky. V srpnu 2019 byla Evropskou unií nominována na funkci výkonné ředitelky Mezinárodního měnového fondu ve Washingtonu jako nástupkyně pro francouzce Christine Lagardeové. Do funkce byla zvolena měnovým fondem 25. září a nastoupila 1. října 2019. To jen, aby bylo jasno. A k těm poznámkám. Lze konstatovat, že tenhle spolek, jako vždycky, přišel s křížkem po funuse. Zkrátka dneska hot a zítra čehý. Povšimněme si toho, že 4. dubna Mezinárodní zdravotnická organizace ústy svého současného šéfa používá data z 19. března. To je v daném případě naprosto neuvěřitelné. Je to takové kecání o všem možném a mlácení prázdné slámy, ze kterého plyne jen to, jak pro sebe vysosat co nejvíc peněz, zase budou vytvářet nějaké fondy a přerozdělovat peníze, přičemž samozřejmě neřeknou, kolik se jim toho zadře za nehty pro pohodlné žití. Ostatně jejich spolupráce s Mezinárodním měnovým fondem a Světovou bankou hovoří za vše. Prachy, prachy a zase jenom prachy. Lidské zdraví nebo životy, koho by to zajímalo. Jsou to stejní příživníci jako všechny ty neziskovky, které plní zadání Bůh ví koho. No, Bůh ví koho. Je nám asi jasné koho, že? Navíc předevčírem se veřejně rozčílil na tuto organizaci Donald Trump s tím, že USA budou muset přehodnotit finanční příspěvky pro tuto organizaci, neb ta je, zjednodušeně řečeno, k ničemu. Co si budem povídat? Na prvním místě je politikaření, pak vlastní prospěch, což přesně ukazují jejich vazby, a pak někde vzadu zájem o zdravotnictví, a to ještě jen v úrovni prázdných plků. Ostatně, čemu se divit, když z úst čechoamerického doktora slyšíte, že nejdůležitějším zájmem tohoto spolku je genderová vyváženost a v čele musí být černoch. Jen závěrem. Pokud se radami této organizace řídí naše vláda, tak všichni, i ti nevěřící, hubky dubky do kostela a modlit se, abychom ten zdravotní malér vůbec přežili. Posloucháte studio Kalich, Svobodného rádia, posloucháte pohodovou dvouhodinovku. Tím, že jsme se přehoupli do 2. hodiny, mělo by logicky následovat heslo z Ďáblova slovníku. Leč nebude, protože změna je život, a tak se mimořádně zcela v intencích doby podíváme do Murphyho zákonů na zákon Roberta Kocha. Ten praví, čekárny obvodních lékařů jsou v podstatě pouze odloučená pracoviště bakteriologického ústavu. K tomu Simpleova přímá úměrka říká, že přicházíte-li do čekárny s lehkou chorobou, odejdete s několika dalšími, mnohem vážnějšími. A docent Lost k tomu má dodatek, což ovšem neznamená, že vaše původní choroba zmizí. Teď je na řadě dnešní svátek a ten má dnes Izabela. Křestní jméno Izabela je nádherným jménem pro vznešenou ženu.
I přes starobylý hebrejský původ můžeme jméno spojovat také s přívlastkem krásná z latinského nebo italského slova bella. Izabela je ženským křestním jménem s mnoha alternativami. Domácky se jméno užívá jako Izabel, Izabelka, Iza, Izi, Izička a také Izinka či Bela. Jméno Izabela se vyskytuje i na Slovensku, v Polsku nebo v Rusku. Ale také všude možně ve světě, psáno třeba se Z nebo se S, s jedním L nebo s dvěma a v mnoha různých kombinacích. Jméno Izabela má hebrejský původ. Výkladové teorie jméno vysvětlují jako španělskou podobu jména Alžběta. Jméno by pak mělo svůj původ v hebrejském jménu Elíševách, což znamená Bůh je má přísaha, anebo také přísahám na svého Boha. Další možný výklad jména se odvolává na hebrejské jméno Izabel, po případě Jezabel, s významem Bohem povýšená. Významnou nositelkou tohoto jména byla mimo jiné královna Izabela Kastilská, nebo také Izabela I. katolická, která spolu s manželem Ferdinandem II. Aragonským, co by jejich katolická veličenstva, 2. ledna 1492 po 9měsíčním obléhání dobila Granadu, kde kapituloval poslední granadský vladař Muhammed XII. A po téměř 800 letech byla ukončena rekonkvista a Španělé dobili poslední arabské království na Pirenejském poloostrově. Pojmem rekonkvista, což znamená znovudobytí, se označuje období zpětného vytlačení Maurů z Pirenejského poloostrova v reakci na jejich předchozí invazi do oblasti. Ale zpět k Izabele. Toto jméno nosí v České republice 89 lidí. Jedná se tedy o 807. nejčastější jméno vedené ve jmenných statistikách. Další svátky v tento den mimo Izabelu má také Arleta, Ariela, Lev či Ratmír. Na Slovensku má svátek Julius. Ale dnes je také Mezinárodní den solidarity osvobozených politických vězňů a Světový den Parkinsonovy nemoci. A protože dnes mají svátek Izabely, tak jim zahrajeme. Písnička Dobrý den majore Gagarine nezazněla samoúčelně. Když si pořádně na Gagarina nespomenou mainstreamová média, tak je tu ještě Svobodné rádio. Zítra je totiž 12. dubna a to je den, kdy před 59 lety v roce 1961 v 9 hodin a 7 minut moskevského času odstartoval do vesmíru první člověk. Asi nemusím říkat, že jím byl major Jurij Alexejevič Gagarin. Tehdy bylo rodákovi z Klušina v dnešní Saratovské oblasti v Ruské federaci 27 let. Startoval z kosmodromu Bajkonur v kosmické lodi Vostok 1 a přistál po 108 minutách letu u obce Smelovka v Saratovské oblasti. Tak jen krátce k jeho letu. Asi minutu po startu dosáhlo přetížení 3 až 4 G, poté se postupně snižovalo. Gagarin je snášel dobře, pouze puls mu narostl z klidných 64 na 150 úderů za minutu. Motor druhého stupně rakety, blok 1, se vypnul později, než bylo plánováno. Vostok 1 proto nabral vyšší rychlost a místo plánovaného letu ve výšce 180 až 230 km nad povrchem Země se dostal na dráhu s parametry 181 až 327. Po 8 minutách a 36 sekundách letu dohořel motor třetího stupně, v 11. minutě se oddělil třetí stupeň rakety a ve 14. minutě Gagarin pocítil stav bez tíže. Loď letěla automaticky, kosmonaut v průběhu letu udržoval spojení s řídícím střediskem, zapisoval svá pozorování a pocity, celou dobu letu se cítil výborně. Když mu uplavala tuška, diktoval na záznam. V 57. minutě loď dosáhla maximální výšky 327 km. Gagarin trochu pojedl,
Napil se a začal se chystat na návrat. Sestup byl komplikovaný. V 10.25 motor Vostoku zbrzdil loď, nepracoval však plánovanou dobu a řídící systém lodi proto neoddělil přístrojový úsek od kabiny. Loď navíc začala rotovat, což Gagarin oznámil na zem. Nikdo mu však nemohl pomoci ani radou. Po 10 minutách automatika přístrojový úsek konečně odstřelila, loď se stočila potřebným směrem a rotace ustala. Pak sestup probíhal normálně. Teplota ochranného štítu dosáhla 2000 stupňů Celsia a přetížení 10 G. Ve výšce 7 kilometrů se odstřelil poklop průlezu, pilot byl katapultován a přistál na padáku vedle kabiny. V důsledku výše zmíněných odchylek v práci motorů loď nedoletěla do plánované přistávací oblasti jižně od Kujbyševa, ale přistála u vesnice Smelovka, ležící nedaleko města Engels v Saratovské oblasti. Rozdíl cirka 2200 kilometrů. Protože místo přistání leží na západ od kosmodromu Bajkonur, kde Vostok zlétl do vesmíru, neuskutečnil Gagarin kompletní oblet Země. Jeho kosmický let trval 108 minut. Někdy příště se s vámi podělím o zajímavosti, které jsou v přímém vztahu Jurije Gagarina a naší Země. A teď je na řadě krátké koronavirové zpravodajství. V České republice dosud zemřelo 123 lidí s nákazou novým koronavirem. Od pátečního večera tento počet stoupl o 4. Uzdravilo se 370 lidí. Nakažených je 5735. Otevření hranic Česka není otázkou týdnů ani měsíců, řekl České televizi ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Cestování by podle něj vláda mohla případně v budoucnosti povolit do jednotlivých zemí podle toho, jaká v nich bude situace kolem šíření koronaviru. Na hejtmanství Pardubického kraje dnes dorazili zástupci tamní vietnamské komunity, aby kraji předali dva čističe vzduchu v hodnotě 100 000 korun. Po dohodě s vedením nemocnic Pardubického kraje oba přístroje putovaly pro potřebu regionálních nemocnic. Stav britského premiéra Borise Johnsona se dále zlepšuje. S odvoláním na vládního mluvčího o tom dnes informovala agentura Reuters. Podle stanice Sky News si Johnson čas v nemocnici krátí luštěním sudoku a sledováním filmů. Zhlédl mimo jiné fantasy trilogii Pán prstenů. Nemoc COVID-19 si po celém světě vyžádala již přes 100 000 obětí. Koronavirem se nakazilo přes 1 600 000 osob. Vyplývá to z údajů agentury Reuters. Světová zdravotnická organizace dnes oznámila, že prošetřuje případy, kdy někteří pacienti postižení nemocí COVID-19 byli na základě testů označeni za vyléčené, ale později se u nich koronavirus opět prokázal. V pátek 91 takových případů oznámila Jižní Korea. V severní Makedonii dnes dopoledne přistálo letadlo s 1 000 000 roušek, které do země poslalo Česko v rámci humanitární pomoci. Na Twitteru o tom informovala mluvčí NATO Oana Lungesková. Čínský Wuhan, kde vypukla epidemie, se znovu otevřel světu po 76 dnech. Ti, co byli zavřeni v jeho zdech, jej mohou opustit. Návrat k normálu však není snadný a někteří přiznávají, že si na život v karanténě zvykli. Obávají se, že by nákaza mohla znovu propuknout, když nebudou opatrní. Írán hlásí přes 70 000 nakažených koronavirem. Za posledních 24 hodin v zemi přibylo 125 obětí nemoci COVID-19. Celkem je mrtvých 4357. Navzdory nárůstu nových případů koronaviru se otevřely dnes některé podniky. Výjimku tvoří pouze hlavní město Teherán,
kde se budou moci tyto firmy otevřít až za týden. Prezident Hassan Rouhani ale obyvatele vyzval, aby dál důsledně dodržovali opatření proti šíření viru. Italské úřady vyšetřují šéfa domova pro seniory v Miláně, kde od počátku epidemie koronaviru zemřelo přes 100 lidí. Rodiny obětí a také zaměstnanci zařízení se domnívají, že vedení domova Pio Albergo Trivulzio ignorovalo preventivní opatření. A teď tu máme počty nakažených podle jednotlivých zemí. Data z 10.4. dle Johns Hopkinsovy univerzity. Spojené státy 496,535 nakažených, 18,586 mrtvých. Španělsko 158,273 nakažených, 16,081 mrtvých. Itálie 147,577 nakažených, 18,849 mrtvých. Francie 125,931 nakažených, 13,215 mrtvých. Německo 122,171 nakažených, 2,767 mrtvých. Čína 82,941 nakažených, 3,340 mrtvých. Velká Británie 74,605 nakažených, 8,974 mrtvých. Írán 68,192 nakažených, 4,232 mrtvých. A Turecko 47,029 nakažených a 1,006 mrtvých. Ostatní vezmeme jenom tak namátkou země, které nás mohou zajímat. Například Rakousko má 13,555 nakažených a 319 mrtvých. Rusko má 11,917 nakažených a 94 mrtvých. Potom tu máme Norsko 6,314 nakažených a 113 mrtvých. A Poláci mají 5,955 nakažených a 181 mrtvých. V koronavirovém šílenství zanikají i ostatní věci, které stojí za pozornost. Tak se podívejme na to, co se objevilo ve včerejším Zvědavci. Tam vyšel článek nebo komentář Válka proti sportu. Tak já vám jej teď předložím. Ve Spojených státech se objevil dopingový skandál. Tentokrát je provinilcem 36-letý cyklista John Glaves, který byl známý tím, že vehementně brojil proti tomu, aby sportovci používali zakázané látky. Americká antidopingová agentura zakázala Glavesovi činnost na 4 roky, počínaje 31. srpnem 2019, kvůli pozitivnímu dopingovému testu, který byl proveden během mistrovství Spojených států v cyklistice na trati. Bylo zjištěno, že jeho vzorek obsahoval oxandrolon, což je anabolický steroid, a klomifen, to je metabolický modulátor. Obzvláště zajímavý je fakt, že Glaves, kromě toho, že je profesionální cyklista, je profesorem na katedře kineziologie, což je vědecké studium lidského pohybu na Kalifornské státní univerzitě. A jednou z oblastí jeho výzkumu je používání zakázaných látek ve sportu. Tento americký občan byl členem pracovní skupiny Světové antidopingové agentury WADA pro prevalenci dopingu a také působil jako poradce cyklistické federace USA v oblasti protidopingové politiky. Tento americký sportovec také vypovídal jako svědek obhajoby v dopingovém procesu proti cyklistovi Lance Armstrongovi. Během soudního řízení, kdy americké ministerstvo spravedlnosti vzneslo obvinění proti Armstrongovi, argumentoval Glaves tím, aby obžalovaný byl zbaven titulů a finančních odměn za vítězství
a uvedl, že v cyklistice jsou používány zakázané látky při každé příležitosti a že žádný sportovec nemůže tvrdit, že trénuje bez nich. Člověk si až klade otázku, co vedlo Glavese k takové jistotě a cynismu, pokud jde o užívání dopingu. Jeho vědecký tým, jeho práce v agentuře WADA nebo jeho vlastní sportovní kariéra. Jedna věc je však jasná. Až donedávna úspěšně kombinoval všechny tři oblasti svého rušného života. Otázka, do jaké míry byl výzkum Glavese a dalších vědců používán ve Spojených státech v praxi, si vyžaduje další studium. Stanovisko agentury WADA není dosud známé. Světová sportovní inkvizice o svém bývalém zaměstnanci, který porušil pravidla, mlčí. Rovněž nespěchá s vyjádřením ohledně toho, jak je státní dopingový program používán při tréninku amerických sportovců. Je to zvláštní, protože WADA v poslední době reagovala vždy bleskurychle, vykazovala vytrvalost a politickou oddanost, pokud jde o rozhodování. Například v prosinci loňského roku WADA vydala nejtvrdší možné rozhodnutí, když na 4 roky zakázala ruským sportovcům účast na mezinárodních turnajích a olympijských soutěžích. V únoru tohoto roku WADA diskvalifikovala čínského 3-násobného olympijského šampiona a 11-násobného mistra světa v plavání Sung Yanga. Každý z nás slyšel slogany z úst mezinárodních sportovních činitelů a antidopingových aktivistů, jako je Glavese, ohledně čistého a čestného sportu, ve kterém nebudou tolerovány zakázané látky a stimulanty. Jak se však ukazuje, realita je taková, že v rámci moderních profesionálních sportovních aktivit nemohou být podávány přesvědčivé výkony ani vytvářeny nové rekordy bez podpory farmaceutických přípravků. Světový sport je ve skutečnosti postaven na dopingu a šikovnosti sportovních lékařů z jednotlivých zemí, jak obejít oficiální zákazy a dopingové testy. Není žádným tajemstvím, že USA drží mezinárodní sportovní organizace na uzdě. Abychom si ukázali, že se Spojené státy vměšují do světového sportu, stačí si vzpomenout na případ uplácení Mezinárodní fotbalové federace FIFA iniciované Amerikou. Toto zcela neobjektivní vyšetřování, které skončilo celou řadou velmi sledovaných rezignací a odsouzení, vedla Loretta Lynchová, americká generální prokurátorka, během prezidentování Baracka Obamy. Mezitím došlo ve Spojených státech k velkému počtu skandálů spojených s používáním dopingu, jiných povzbuzujících prostředků a porušováním sportovní etiky. Charakter a rozsah těchto porušení by předčily i ty nejdůmyslnější představy. Avšak vzhledem k tomu, že Amerika má tak obrovský vliv na určování pravidel ve světovém sportu, nikdy to nevedlo k žádným závažným sankcím, ani to nemělo žádný další podstatný dopad na americký sport. Například americkému sprinterovi a olympijskému vítězi Justinu Gatlinovi, který byl opakovaně usvědčen z dopingu, je stále umožněno účastnit se sportovních akcí. Dokonce nikdo ani nemluví o tom, že by mu měly být zabaveny medaile. A sotva kdo si dnes vzpomene na obrovský dopingový skandál, známý v tisku jako skandál Balko, který propukl v Americe v roce 2003. Bylo zjištěno, že 20 amerických sportovců v různých sportovních disciplínách, lehká atletika, baseball, americký fotbal a box, užívalo zakázané anabolické steroidy, které vyvinula americká laboratoř Balko. Proti Americe samozřejmě nebyly uvaleny žádné mezinárodní sportovní sankce, ale atleti, kteří byli zapojeni do skandálu, byli na dlouhou dobu vyloučeni ze soutěží. Velmi sledovaný případ amerického cyklisty Lance Armstronga, o kterém jsem se zmiňoval výše, jemuž byly za celou dobu prokázaného dopingu zabaveny všechny medaile, také nevyústil v žádné sankce proti cyklistické federaci USA.
Na základě oficiálních srovnávacích statistik pozitivních dopingových testů u sportovců z různých zemí organizace WADA na příkaz USA vyloučila ze soutěží pouze Rusko. Ale podle těchto statistik existuje 15 zemí, které překonávají Rusko, pokud jde o počet pozitivních testů, procentuálně z celkových testů. A Spojené státy jsou jen o 2 příčky za Ruskem. Navíc před Ruskem jsou země jako Mexiko, Thajsko a Indie, které nemají ve sportu velké úspěchy, ale také opravdové sportovní národy, jako například Francie, Kanada a Švédsko. Přesto tvrdé mezinárodní sankce za porušení dopingu byly uvaleny pouze na Rusko. Co je to tedy jiného než dvojí standardy? Samostatným problémem v americkém sportu jsou transgenderoví lidé. Podle sportovních předpisů jsou sportovci, kteří podstoupili změnu pohlaví a pravidelně užívají hormony, vlastně osvobozeni od přísných testů. Kromě toho jsou muži, kteří se stali ženami a vyhrávají ženské soutěže, v zásadě nedotknutelní, pokud jde o kritiku, a nepodstupují pravidelná lékařská vyšetření. Zároveň dochází k tomu, že v ženských soutěžích vyhrávají čím dál více transgenderové ženy. Transgenderová cyklista Rachel McKinnonová láme rekordy v ženské cyklistice a texaský transgenderový mladík Mac Bex zápasí s dívkami a poráží je ve freestylu wrestlingu. Jsou tak porušovány nejen zvyklosti mezinárodních sportovních aktivit, ale také zákony biologie. Fyzické výhody, které mají transgenderové ženy ve srovnání s cisgenderovými ženami ve sportu, prokázal věrohodný výzkum, ale nebyly z toho vyvozeny žádné závěry. Namísto závěru jsme nuceni přiznat, že ve sportu, stejně jako ve všem ostatním, mají Spojené státy jeden soubor pravidel pro sebe a další pro ty, kteří mají natolik odvahy, že zpochybňují jejich poctivost. Avšak v moderním světě se neomezené používání takového přístupu stále více podobá cílenému pronásledování, agresi a dokonce totální válce. Pod klamnou záminkou války proti dopingu jde ve skutečnosti o válku rozpoutanou proti konkrétním sportovcům, konkurentům, zemím a konec konců i proti sportu samotnému. Selektivní opatření, dvojí standardy a spolitizovaná rozhodnutí mezinárodních sportovních organizací nevyhnutelně ovlivní sportovní aktivity jako celek, ovlivní sportovce a fanoušky a sportovním událostem, které byly poslední dobou tak silně zkomercionalizované, hrozí, že se změní na otevřenou frašku. Teď tu mám pár zpráv z ruského Yandexu a jiných ruských zdrojů. Ta první má titulek Není na výběr. V Moskvě je zaveden kontrolní systém. Od příštího týdne budou moskevské úřady postupně zavádět režim kontroly pro pohyb po městě. Oznámil to na blogu starosta hlavního města Sergej Sobjanin. Poznamenal, že se jedná o nevyhnutelná dodatečná omezení a nepříjemnosti, ale pokud jde o zdraví a život velkého počtu, není na výběr, přestože ne všichni dodržují přijatá opatření. V první fázi jej představíme jako kontrolu cest do práce, ve druhé fázi pro cestování pro jiné účely a ve třetí fázi v případě potřeby pohyb v oblasti. O načasování zavedení každé z etap budeme mluvit dodatečně. Přístupový systém bude svou povahou deklarativní. Městské úřady si však vyhrazují právo ověřit správnost poskytnutých informací, upozornil starosta. Varoval, že v nejbližších dnech Rusové mohou očekávat obtížné zkoušky. Musíme být trpěliví a odvážní a při dodržování stanovených pravidel a omezení být co nejcitlivější, uvedl starosta hlavního města. Vedoucí oddělení informačních technologií Eduard Lysenko 4. dubna řekl,
že moskevské úřady jsou technicky připraveny na zavedení kontrol. Podle Lysenka je tento inteligentní systém nezbytný pro účinnější kontrolu dodržování režimu. V současnosti se nepředpokládá zavedení zvláštních kódů. Moskevské úřady však občany varovaly, že v případě potřeby budou tato opatření přijata. Jak řekl Lysenko, kód bude k dispozici na webových stránkách radnice. Bude to kombinace písmen a číslic. Musí být uložen v telefonu nebo vytištěn, aby, když půjdete ven, jste jej měli sebou, abyste jej mohli poskytnout kontrolnímu orgánu k ověření. Kromě toho musíte mít u sebe identifikační doklady. Úřady plánovaly, že tento kód by neměl být nutný při procházce se psem nebo při odstraňování odpadků. To umožní Moskvanům pohybovat se po městě pěšky, veřejnou dopravou nebo soukromým autem. Současně se předpokládalo, že spolu se spuštěním systému bude zavedena pokuta za neexistenci tohoto zvláštního průkazu. Úřady budou sledovat pohyb občanů pomocí videokamer, dat od mobilních operátorů a policejních složek. V Moskvě je režim izolace účinný od 30. března. Poté, co ruský prezident Vladimír Putin prodloužil dny volna do 30. dubna, Sobianin prodlužoval moskevskou izolaci až do 1. května. Občané se mohou pohybovat jen v určitých případech. To platí pro návštěvy obchodů s potravinami, lékáren, komunikačních středisek, bank nebo obchodů se zvířaty. Kromě toho můžete chodit do práce, pokud máte od zaměstnavatele doklad, že je to nutné. Je také dovoleno chodit se psem 100 metrů od místa bydliště a odkládat odpadky poblíž domu. Tato pravidla platí pro všechny bez ohledu na věk nebo návštěvy z cizích zemí. Za nedodržení režimu je uložena pokuta až 5000 rublů. K 10. dubnu je registrováno pouze v Moskvě 7822 lidí nakažených koronavirem. Z nich bylo za poslední den identifikováno 1124 případů. Celkem bylo infikováno COVID-19 v 82 regionech v Rusku téměř 12 000 lidí, zemřelo 94 lidí a dalších 795 se uzdravilo. V souvislosti s nárůstem počtu nových případů zaznamenaných v Moskvě roste také zátěž lékařů. Podle náměstkyně primátora hlavního města pro sociální rozvoj Anastázie Rakové se počet pacientů s koronavirem zdvojnásobil. Většina z nich je hospitalizována s pneumonií. Musíme přiznat, že v Moskvě v posledních několika dnech roste nejen počet hospitalizovaných pacientů, ale také pacientů se závažným průběhem nemoci, pacientů s pneumonií koronavirus. Počet pacientů s pneumonií se ve srovnání s minulým týdnem více než zdvojnásobil, z 2600 na 5500, uvedla místostarostka. Zdůraznila, že v této souvislosti prudce vzrostla zátěž moskevského systému zdravotní péče a konstatuje, že nemocnice a sanitní služba pracují na hranici limitu. Obdobná zpráva přichází také z moskevské oblasti, protože počet pacientů s koronavirem na předměstí přesáhl 1000 lidí. V moskevské oblasti onemocnilo více než 1000 lidí infekcí koronaviry. Oznámil to ve své videosprávě na své stránce V-Kontakt regionální guvernér Andrej Vorobjov. Bohužel se koronavirus šíří, překročili jsme 1000 případů, řekl Vorobjov. Také řekl, že mezi nemocnými je stále více pacientů s pneumonií. Aby se zdravotnictví regionu nedostalo do potíží, v příštím týdnu se v oblasti zavádí kontroly. Pro získání průkazu se obyvatelé regionu musí zaregistrovat na portálu státních a obecních služeb.
Guvernér uvedl, aby bylo možné pracovat bez QR kódu, musí mít každý občanský průkaz a certifikát z místa výkonu práce. Aby byl dodržen povinný režim samoizolace v regionu, bude kontrola posílena policií, ruskou gardou a dopravní policií. Odpoledne 10. dubna oznámilo regionální operační ředitelství 930 pacientů s infekcí koronaviry. 66 lidí s potvrzeným koronavirem se zotavilo, 13 pacientů zemřelo. Ruská agentura RT říká, že byla prokázána antivirová aktivita meflochinu proti patogenu COVID-19. Toto bylo uvedeno v tiskové službě FMBA, což je Federální agentura pro medicínu a biologii. Ve zprávě bylo řečeno, že studie hodnotila antivirovou aktivitu léku meflochin, který je doporučován pro léčbu nového viru. Bylo prokázáno, že meflochin zcela blokuje rozvoj cytopatického účinku viru SARS-CoV-2, což je patogen COVID-19, v buněčné kultuře v koncentraci 2 mikrogramů na 1 ml, uvedla Veronika Skvorcova, vedoucí agentury. Podle ní je podobné koncentrace v krevní plazmě dosaženo po užití léku v terapeutických dávkách, které jsou povoleny pro použití u lidí. Již dříve FMBA představila testovací systém pro detekci koronaviru během 15 až 20 minut. Gazeta RU ve své politické části uvedla pod titulkem Nejpostiženější, co se stane s USA a Španělskem po pandemii, tento článek. Španělsko a Spojené státy, země s nejhorší epidemiologickou situací na světě, téměř současně oznámili, že epidemie COVID-19 koronavirus má za sebou vrchol. Poté se do zemí vrátil politický život. Opozice je připravena zasáhnout oslabené úřady a obvinit je z neúčinného boje proti nemoci. Španělská konfrontace. Dne 9. dubna španělský premiér Pedro Sánchez oznámil, že vrchol epidemie koronaviru v zemi byl překonán. Oheň se odkládá, řekl a promluvil k parlamentu. Dosáhli jsme vrcholu a nyní začíná deeskalace. Cesta k vrcholu byla obtížná, zpětný chod bude stejný. K 10. dubnu zemřelo na koronaviry ve Španělsku 15 843 lidí. To je nejvyšší míra v Evropě. Počet potvrzených případů infekce je více než 157 tisíc. Podle jeho prohlášení se zdálo, že předseda vlády zahájil obnovu po politických otřesech, které ustupovaly s nástupem pandemie v zemi. Výchozím bodem byl Sánchezův návrh na prodloužení karantény do 26. dubna. Podle ústavy je prodloužení vysoké výstrahy možné pouze o 15 dní a pouze se souhlasem parlamentu. Premiér však varoval, že v polovině dubna bude nucen požádat o prodloužení karantény až do poloviny května. Říkám vám to předem. Jsem si jistý, že za 15 dní budu muset požádat o dalších 15 dní, abych rozšířil vysoké varování, řekl. Pokud požádám nyní o měsíc, opozice řekne, že se snažím obejít parlament. Opozice se opravdu nevzdala a právě ten den vypukla v parlamentu debata. Středopravá lidová strana, druhá největší v parlamentu, obvinila Sancheze z toho, že na pandemii reagoval příliš pozdě a lhal o problémech s prováděním testů na koronaviry a s ochrannými zdravotnickými prostředky. Dnes jste ukázal, že si nezasloužíte podporu, řekl Pablo Casado, vůdce lidové strany během parlamentní rozpravy. Vaše lži, arogance a nekompetence jsou pro Španělsko výbušným koktejlem. Madrid poté, co prošel vrcholem epidemie, zanechal v politickém prostředí projevu loajality.
V blízké budoucnosti je pravděpodobné, že výzvy ke kolektivní odpovědnosti a soudržnosti v boji proti pandemii ustoupí. Změna nálady v parlamentu byla jasně patrná také z reakce pravicové strany Vox na žádost Sancheze o prodloužení režimu vysokého varování. Když se španělský premiér obrátil na opoziční vůdce, aby prodiskutoval další kroky v boji proti pandemii, vůdce Voxu Santiago Abascal zanechal dialogu a vyzval předsedu vlády, aby rezignoval. Abascal obvinil Sancheze z jednostranného pozměnění podmínek vysokého varování v souladu s požadavky levicových stran. Podle opozičního politika by vláda měla zpřísnit karanténní opatření a španělský předseda vlády prakticky zavedl v zemi trestní diktaturu. Válka je válka a jsou naplánovány volby. Podobná situace se vyvinula ve Spojených státech. Jsme na vrcholu křivky, jsem si tím jistý. V některých případech dochází k poklesu, tento proces jsme již zahájili, řekl 9. dubna prezident USA Donald Trump. Těžko říci, zda se politický život zastavil v zemi, kde je volební kampaň v plném proudu. Republikáni i demokraté se samozřejmě zcela zaměřili na boj proti pandemii, ale ani v tom směru se nedokázali vyhnout rozporům a obviněním. Koncem března dosáhli demokraté a republikáni v Senátu USA dohody o návrhu zákona o ekonomických stimulačních opatřeních v celkové výši $2 bilionů. Tomu předcházela intenzivní diskuze mezi stranami. Dokázali se dohodnout na balíčku ekonomických opatření teprve po třetí. Solidarita stran však netrvala dlouho a po několika dnech demokraté oznámili, že opatření schválená s takovými obtížemi nestačí. Každý vyzývá prezidenta k drastičtějším opatřením. Tento problém nelze částečně vyřešit. Je zapotřebí komplexního přístupu, nemáme ani testování v plném rozsahu. Uvedla v rozhovoru pro MSNBC House mluvčí Nancy Pelosi. Kromě toho uvedla, že je třeba přijmout nový balíček opatření na finanční podporu hospodářství země. Vedoucí většiny republikánského senátu Mitch McConnell však uvedl, že úřady by měly počkat, než se objeví další opatření. Poté, co Trump oznámil vrchol epidemie, spory mezi stranami dosáhly nové úrovně. 10. dubna to uvedla ABC s odvoláním na nejmenované zdroje. Bílý dům začal rozvíjet obranou linii proti možným vyšetřováním kongresu. Podle zdroje mají demokraté v úmyslu zjistit, zda byla americká prezidentská administrativa připravena na pandemii koronaviru. Demokratická strana se i přesto, že se obě strany dohodly na návrhu zákona o přidělení finanční pomoci, neupouští od svého záměru sledovat, jak budou prostředky rozdělovány. Mezitím, podle zdrojů, právníci z Bílého domu s podporou zaměstnanců amerického viceprezidenta Mikea Pence již pracují na všech otázkách, o něž by se kongres mohl v rámci nového vyšetřování zajímat. Dříve výbor pro dohled a výbor pro bezpečnost ve sněmovně požadovali, aby Federální agentura pro řízení mimořádných událostí, ve zkratce FEMA, poskytla informace o kontaktech agentury s poradcem a zetěm amerického prezidenta Jareda Kushnera do 15. dubna. Ten se zabýval zajišťováním dodávek zdravotnického vybavení. Kongresové výbory chtějí objasnit roli, jakou Kushner hrál ve FEMA. Existuje tedy vysoká pravděpodobnost, že poté, co Spojené státy projdou vrcholem epidemie, Američané budou sledovat další vyšetřování prezidentské zprávy. Akutnost této situace je doplněna skutečností, že navzdory pandemii jsou přípravy na nadcházející prezidentské volby ve Spojených státech v plném proudu. Skutečnost, jaké ztráty v ekonomice i mezi obyvatelstvem vyplynou z krize, bude mít na výsledek hlasování výrazný dopad.
Navzdory prohlášení politiků je příliš brzy na to, abychom hovořili o vážném bodu obratu v situaci s koronavirem. Ve Spojených státech i ve Španělsku počet infikovaných a mrtvých stále roste. Nebezpečí akutních politických konfrontací během globální pandemie hrozí na nejvyšší úrovni. Ve čtvrtek proto šéf WHO Tedros Adhanom naléhal na země, aby se boj proti koronaviru nepolitizoval. K tomu moje poznámka, no to říká ten pravý. Musíme pracovat prostřednictvím stranických linií, náboženských linií a neměli bychom ztrácet čas ukazovat na někoho prstem. V tuto chvíli by měla být hlavní pozornost věnována boji proti viru. V situaci je hodně neznámých a my nevíme, jak se to v budoucnu změní, řekl. V některých státech však opoziční síly toto varování již ignorují. Následující je převzato z Parlamentních listů. Srbský režisér a hudebník Emir Kusturica v komentáři pro server Iskra tvrdě zkritizoval postoj a hodnoty naší civilizace před příchodem nemoci COVID-19. Za rozšíření nákazy prý mohla zejména naše beznaději nastavená uspořádáním našich životů. Kusturica tvrdí, že v minulosti se nehovořilo o nemorálnosti. Ať už je cokoliv puštěno do našich domovů pomocí obrazovky, klepnutím na dálkový ovladač, jste svědkem přispívajícím do globalizovaného undergroundu. To vše v době, kdy je lidská nemorálnost předpokladem úspěchu, v době, kdy zapadá slunce z civilizace, které jsme obdivovali až do včerejška, napsal. Všichni ti hosté na obrazovce jsou jen podvodníci, prostitutky, které legalizovali tuto konstrukci, politici, kteří jediné, co pro svět udělali, je to, že zbohatli a nakonec z tohoto světa pochází jen koronavirus, pokračoval režisér. Naši beznaději prý ukazují oba dva možné scénáře vzniku pandemie, tedy buď rozšíření se uměle vyrobeného viru, či scénář, že nákaza začala kvůli skonzumování netopíra. Byli jsme infikováni už dávno. Nejsme dospělí, naše děti a vnoučata žijí v době, kdy je důležitější, co říká sportovec nebo herec, ne doktor filozofie, který ví, o co jde, virolog, který nemohl najít vakcínu, protože byl placen jako řidič kamionu, poznamenal. Odsoudil, jak společnost místo naslouchání radám od vědců se zaměřovala na poslouchání rádoby osobností. Zdá se, že to byla globální civilizace, která je schopna udělat cokoliv a nyní jsme svědkem toho, že nemůžeme dělat nic. Každý sportovec nebo herec, který se předváděl, byl důležitější než vědci, virologové a onkologové. Každý, kdo hřměl neslýchaným bohatstvím, se stal filozofem a ekonomem. Každá populární děvka v televizi nám říká, jak uspořádat svět, jak uspořádat rodinný život. A Kusturica konstatuje, že za to, že jsme si dříve neuvědomili potřebu vědců a že bohatství nedokáže vše, nyní poneseme následky. Ve světě, kde je realita hanebná, podívaná je sakrální, kde vědci nemají místo, budeme potrestáni smrtí, protože jsme dříve neměli sílu si uvědomit, že bohatství nedokáže všechno a věřili jsme v tuto lež. Co k tomu dodat? Jako obvykle má Emir Kusturica pravdu. Teď tu mám jednu perlu ze země neomezených možností se vztahem k naší zemi. Objevil jsem ji včera na iDnes. Trudný koronavirový příběh prožívá Dylan Reda. Kvůli pandemii přišel o možnost hrát americký fotbal za přední český tým Prague Lions. Ale to byl jen začátek problémů 28-letého Američana. Onemocnil nákazou COVID-19 a stal se terčem kritiky za šíření viru a za ošetření ve floridské nemocnici dluží více než 20 000 dolarů,
tedy skoro 500 tisíc korun. Prý neměl zdravotní pojištění. To je dobrá vize. Když si představím, že ve Spojených státech nemá zdravotní pojištění 9% lidí, což je zhruba 27 milionů obyvatel, tak potěš pánbů. O tom, že se vše dá využít, ba dokonce brutálně zneužít, mluví i to, co se objevilo ve čtvrtek na webových stránkách Pirátské strany. Jan Lipavský, který se věnuje především bezpečnosti a zahraniční politice, ovšem zabrousí i do jiných vod. Na uvedených stránkách se rozepisuje o tom, kterak uzavřené hranice rozdělili registrované partnery a Piráti prosí vládu o nápravu. Cituji. Česko uzavřelo své hranice. Cizinci nemohou přijet sem, Češi zase nemohou vycestovat. Z tohoto přísného zákazu všem platí několik výjimek. Česko například zůstává otevřené rodinným příslušníkům Čechů, manželům a dětem. Bohužel tato výjimka neplatí pro registrovaná partnerství. Tyto partnery český právní systém jako rodinné příslušníky neuznává. Tento problém se může v době globální pandemie, ekonomické recese a nejasné budoucnosti zdát jako okrajový. Pevně věřím, že rovnost všech lidí před zákonem je důležitá v každé době a je na tom založený samotný princip demokracie. Konec citátu. A pak následuje několik dojemných příběhů jako z Červené knihovny, aby poté sdělil, že, a opět cituji, interpeloval premiéra Andreje Babiše, abych ho na situaci upozornil a poprosil o nápravu. Je třeba opravit usnesení vlády ze 6. dubna 2020 číslo 387, kde jsou v bodě 1 odstavec 1 vyjmenované výjimky ze zákazu vstupu cizinců na území České republiky. V písmenu A je mimo jiné zmínka pro rodinné příslušníky, manžele a nezletilé děti, občanů EU a občanů České republiky. Je třeba tuto výjimku doplnit o registrované partnery. Konec citátu. V závěrečném odstavci se pak praví, také proto považuji nutnost dvojího režimu manželství a registrovaného partnerství za nesmyslnou a zároveň neřešící všechny právní otázky, například právě vztahy k dětem. Za správné dlouhodobé řešení považuji přijetí zákona o manželství pro všechny. Tady máte nádhernou ukázku, k čemu všemu se dá zneužít koronavirová krize. Když jim to nevyšlo normální cestou, tak to zkusí za pomoci pandémie. Lidem jde o život a Piráti, kteří byli zalezlí, jen co vystrčí čenichy, začnou řešit sňatky homosexuálů. Je to normální? Vidí to voliči? Zaznamenali vůbec tuto snahu brutálně zneužít stávající šílené situace k tomu, aby si prosadili různé minoritní zájmy, které jsou dalším krokem k demontáži naší společnosti. A to je pro dnešek všechno. Příjemný zbytek Velikonoc a následný týden vám přeje od mikrofonu Ivan Votava a příští sobotu zase naschledanou.